Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marián Jelínek. Děkuji, pane Jelínku, aby nehrozilo, že tady tam čekám dlouho, zamotáte do těch nedopitej, ale jak mám správně říct, že jste mentální kouč, nebo jak se to říká správně? Oni to píšou, ale já tak nevím, já ani nevím, co jsem, já tak nějak se zabývám o těma subjektivníma světama těch sportovců. Těch sportovců, tak. Dělal jste kdysi Jaromíra Jágra řadu let, jo? Jak dlouho? 12, 13 let, teď děláte Karolínu Plíškovou? Třeba. A další? Ano. A to by mě hrozně zajímalo, protože jsem si říkal, já si vím představit, že ten člověk je důležitý pro ty hráče. Jako já. No? Jo. To no třeba, když prohraju, že jo? Jako když vyhraju, tak nikoho nepotřebuju. Souhlas. Radovat se umím sám výborně. Jo. S tím si poradí každý. No, každý. Ale prohra, že jo? A to potřebuje člověk sdílet teda. Tak to si bych představit, že bych k vám přišel hned, teda co s tím budem dělat, že jsem zase prohrál. No já vám teď můžu říct, že teď Kája prohrála a já jsem nemohl poslouchat kluky, protože jsem s ní musel komunikovat. Komunikovat, no. Protože ono je taky pravidlo, že vlastně, ale to je asi v životě, že ten úspěch není o úspěchu, ale o tom, jak se postaví člověk k neúspěchu. To ano. Znamená, to je to, o čem vy mluvíte, ano. No, ale tak ono to u každého musí jít jiný, ještě ke všemu, že jo? Velmi individuální. A myslím si, že to může dělat jenom někdo, kdo má tu empatii pro toho druhého, což je vrozený, to se asi naučit nedá. Tak, no, tak se líbí, váma, že to říkáte, ale no, já to nebudu... Když s váma vydržej takhle dlouho, jak jste zmiňoval, tak to je vidět, že, vám, že jste jim vyhovoval, no tak to je jaksi váš dar. Jo, děkuji. No nevím, jak by to bylo se mnou, já jsem náročnější, ale druhá věc je, tak vy s těma lidma pak prožíváte to nahoru dolů, nebo jste prožíval. A oni, když vás nechtějí, tak ze dne na den s váma skončí, ne? Víceméně, když to tak, tak to je jako s trenérem, že jo? No, a teďko vy jste měl hokejistu a máte tenistky a jaký sport je ještě? Plavce, atlety, dokonce šachistu. Šachistu? No. To si vůbec, to... ten jako sedí a mlčí s váma. No pozor, to je... Jako, jo, on hodně mlčí. Teda, jako, ale, no šachisti furt mlčí. Ale je úžasný. Já mám toho Davida Navaru. A to vůbec nechápu, jak můžou tak dlouho u toho dřepě vždycky. Velmistr. A nejmladší velmistr to byl a je úžasný člověk. Jo. Hrozně rád. No. Ne, to chápu, ale musí to být zvláštní. Oni jsou vždycky trošku zvláštní. Jo, jo. A nemají problém s tím časem, což já nechápu. Já jsem netrpělivý člověk. Hmm. Zatímco oni to vypadá, že v podstatě ztratil pojem o světě úplně. No ty bleskový šachy tam zase, bleskový, jo, ne. Tam jako... Je to nějak náročnější, liší se to třeba hokejisti, tenisti, fotbalisti, šachisti? Tak liší se samozřejmě ten člověk jako každý, ale ta práce jako taková víceméně ne, protože ten subjektivní svět reaguje na vnější impulzy a jestli prohrajete, někdo vás kritizuje nebo někdo pomluví, tak vlastně ta vnitřní reakce toho člověka na to, je jedno, jestli je fotbalista, hokejista nebo herec. No a dobře, je nějaký způsob, třeba když budu hráč, hokejista, a mám krizi, že jo, výsledky, tak Jágr to měl taky, že jo? Taky, ano. Propady, to má každý sportovec. A teďko to s ním musíte být intenzivněji s tím hráčem, nebo je to u každého jinak, nebo? Tak já vždycky nechávám koučování znamená vedení, to znamená, vy to necháváte na tom jedinci, vy určitě nějak submisivně se tam nevměšujete, ne vůbec ne, čekáte. Jak si, když jestli přijde se řekne. Zeptat o nějakou radu, o nějakou inspiraci, tak teprve reagujete, tak to je jedna věc, tam nemůžete být, vy nejste nějaký, co byste něco nutil a vůbec ne. Mm-hmm. No a na podkladě toho pak reagujete a ty situace jsou opravdu různý, rozejde se s přítelkyní, má tamhle problém, tamhle tomu zemřeli rodiče, jsou tam opravdu těžké situace a někdy to nesouvisí ani s tím sportem, ale ten subjektivní svět potom podle toho reaguje. To znamená, často lidé nebo čtu v médiích něco, ale oni ty lidi neví vůbec, co se stalo třeba tomu hráči dopoledne. Jo, to takový hezký, no, takový hezký. A chtějí třeba někdy, abyste za nima přijel? Abyste... Ano, ano, jo. Vítám, teď jsem byl nedávno ve Spojených státech. Abyste tam byl osobně, aby s váma... klienta mluvím. Petra Mrázka, golmana, tak jsem tady koukal. Brankáře, to je kolega. Jo, jo, kolega. Už jsme se bavili, že poletí se mnou. No, tam by ten pot už něco stál. Takzvaně Mrázkův parfém. No ale takže někdy potřebuju, že jo, tu osobní vaši přítomnost.
A teďko na druhou stranu, vy teda třeba jedete za nějakým tím svým klientem, no a volá druhej, tak co s tím? To tak bývá, no. Nebo letíte z tenisu na hokej. No, no. Na to musí je docela tak komplikované. No a baví mě to. To je právě to, že je to pestrý hodně. Takže jako mě baví ty spory, pak na šachy z toho, takže to je jo, takový. Je to opravdu pestrý. Ten šachista volá, jako, a že sedíte vedle něj třeba, když ne, hraje? Vůbec ne, vůbec ne. Že hraje, pak říká, co mám táhnout. Ne, ne. Já bych řekl, vemu to koně. No. Jo, jo. Tak tam se navíc nesmí ještě radit. No dobře, tak kdybyste si to řekli česky, nebude moc lidí, co to pozná. Já bych řekl, my jsme se bavili o počasí, že? No ale oni tam mají jako takový, oni se trošku se bojí toho, že tam jsou teď ty technické věci, že jako v uších nějakou pecku a radí mu někdo. A jo, že se to, že se to doping, nebo odejde. A jak byste se k tomu dostal? Nebo jak jste to objevil v sobě, že to můžete dělat? Ježiš, to já asi snad nějak neobjevil, to byl taková přirozený vývoj. Já jsem se nejdřív zabýval hodně fyzickým, kondicí. Já byl vlastně Jarda Jágr mě najal jako kondičního, pozor. Jste byl jako ano, kondiční ano. Trenér, aha. A postupně jako mě ta kondice přestala být jako v takové. A vy jste začínal nakladně teda? Ne. Já hrál hokej taky jako kolegové, ale ne tak dobře jako Jirka, ale zase o trošku líp než tady. No my, ale my teď hrajeme za jedno mužstvo. Ne, já vím, ale my jsme po Olympu, oba dva. Oba dva, my jsme sem Patrika vzali, my jsme se měli od čeho odrazit. Tak. Jo. Já jsem si říkal, když se to uváděl k mistrovství světa, tohle bojovníka, tak no. Jsem si říkal to. No, takže vy jste hrál hokej. No. To nás pěkně pomluvě, jako ty hokejisti v tom vlaku, jak dojedou dneska. No, na to ale vlaku. Tak vy jste hrál hokej. Já jsem hrával hokej. Okay, jsem nějaký. Ale přesto jste se dostal k tomu kondičnímu. A pak jsem studoval FTVS, tam jsem měl to štěstí, že učil pan doktor Vol, to byl tenkrát trenér národního týmu. Ano. A ten si mě jako trošičku tak nějak oblíbil a já jsem začal nějakýho jeho pozorovatele a na Švédy a na různý soupeře a takhle nějak jsem začal v těch 28 letech už trénovat. No. A pak jsem byl na hokejové škole a tam byl vlastně hostem mladý, talentovaný hráč Jarda Jágr. A já jako nejmladší trenér té hokejové školy, tak majitel mi řekl, Mariane, přijede sem nějaký pan Jágr, nebo nějaký, on už měl jeden Stanley Cup, ale bylo mu 18, a budeš se o něj starat. Starat, jo. A takhle to vzniklo. Ale ono se změnily ty sporty a všechno. A druhá věc je, že taky je rozdíl, jestli máte teda muže, že jo, nebo ženu. Jo. Taky ženy je zajímavý téma, ale víte co, já to tady úplně řeknu, jo? Nevím, jestli to vystřihnete. Ale uvidíme, podle toho, co z vás bude jít. Dobře, no, tak já to zkusím. Zkuste to. Oni jsou lesby ještě. To půjde ven. Jo? Já mám štěstí, že mám takový dvě holky a ty po 20 vteřinách prvního sezení mi říká Mariane, a nebude vám vadit, že já jsem lesba? A to mi bylo hrozně sympatický, jo? Takže mě to já s tím nemám vůbec problém. Ne, to já s tím taky nemám problém, pokud na mě to, něco nechtějí. To nevystřelávejte. Takže jako takže fajn holky. Jako musím ne, to jo, ale je to jiný. Ale je to jiný, že jsou tři. Holky, lesby a kluci. Emočně. Emočně. Jo. Jo, takhle, jo. Že jsou emočně tři. Jo. A teď s nima jdete vy, čili čtyři. Homosexuála jsem neměl. Ne? Ne. Myslím teda, ten se mi nepřiznal, když tak, takže nevím. Ale myslím, že ne. Ale, no a dobře, a teď s nima musíte teda pracovat trošku jinak, že jo? Protože když mají tenhle ten, tuhle tu výjimečnost svojí, tak to ještě vyžaduje od vás pochopení pro tu situaci. Jo, tak samozřejmě tam je ze začátku, že musíte nějakým způsobem navázat určitou důvěru. Důvěru, no. Kterou pak nesmíte zklamat. Takže já tady nemůžu jmenovat a nebudu ani jmenovat, ale jako jenom jsem chtěl říct, že ta práce je samozřejmě košatá, rozmanitá. A ale to vás baví, ne? Jo, mě baví ty sporty. Jo, víte, jak je krásně, jste v Madridě na tenise a teď tam můžete jít podívat se na trénink Djokoviče. No to je, ne, to je krásný. No ale teď jako si to představuju, je to takový krásný opar, sportovní zážitek a do toho ovšem klientka mi prohraje. No, jo, to je blbý. A teď jdeme jako na to, že jo.
Tam do půlnoci vždycky smutníme a druhý den už. Ale oni se musí vysmutnit, ne? No, to, musí se s tím smířit, je to těžký, tak to Jirka ví, že jako to bolí, ale protože to mají rádi, ale na druhé straně jako umění je se s tím vypořádat co nejrychleji. Co? Druhý den co vy tam děláte při tom, když ona smutní? No ne, tak tam jako to jsou techniky, kdy vlastně vy učíte s tímhle pracovat, tak jo. Jedna z technik takových základních jako, technika no. Vnitřního dialogu, takže jo. Vlastně... Nemůžete třeba říct, furt neřvi, no tak se to prohrává. Ne, to... To říká ten táta těm dětem, že jo? Furt neřvi, dáš si vajíčka nebo něco teda? Prosím vás, a v soukromých vztazích to máte dobrý? Jo, tady mám děti. Jo? No. Mají vás rádi? Věřím tomu, no. Ne, tak já se ptám vždycky, protože někdy to pak bývá, že takový odborník všechno a pak máte pravdu. Pak řeknete manželka, on dělá takhle a řekne, už je to dobrý, už jsme z nejhoršího venku. A my jsme měli teď rozvodový řízení. Jo. Já mám kolegu, teď se zabývá právě vztahama, mám třikrát rozvedený. Jo, ne, tak a stane se. Lidem, že jo. Hlavní je, jestli se rozvádí šťastně, no. Ale... Ne, tak ono to mě vždycky zajímá, ale ono to žádnou souvislost nemusí mít, že jo? Ten člověk může být... Je to pravda. Empatický a no. Dobrý, ale doma mu to třeba zrovna nejde. A doma taky uplatňujete nějaký metody? Ne, já na sobě. Já když ty na metody, sobě. Protože já jako jsem to posunul trošičku v tom, že já učím spíš self-coaching. To znamená, ne klasický coaching, ale já učím, aby ten člověk se uměl sám sebou pracovat. To znamená, ta Kája třeba na tom kurtě, ta si nemůže zavolat každý gem někoho, aby šel. V tom hokeji to je jeden z mála sportů, kde ty hráče máte vlastně hrozně relativně často z ledu, každých 30 vteřin přijde k vám a vy mu něco můžete pošeptat. To je pravda. Řekněte fotbal, to nejde. Jediný hokej. Aha. Proto možná ty kouči dobří se rekrutujou z hokeje. Aha. Jo. Ale prosím vás, a když teda něco obsedáte taky telefonicky? Ano, to musíte, no. Jo, že potřebujete. Když je máte po světě, tak teďka je třeba v tom Madridu jsou. A teď, když naši třeba tam hrajou na tom mistrovství, tak mají tam na to někoho taky? Já nevím, já myslím, že ne. Ale tam jsou jako trenéři a těch je tam dost, takže oni si to většinou jeden... Mezi sebou. Trošku má jako takovou tu psychiku. A tam se večer nekouká na televizi po zápasech snad, ne? No, určitě se kouká, ale ne na ty rozbory toho zápasu. Ale ne, to se nechá na druhý den. No, takhle, večer je jiná zábava a po zápase až druhý den. Druhý den, no. No, večer je nějaký jiný sport. Kdy už ty emoce jsou, takže druhý den je to lepší, no. Ne, no a stalo se vám, že jste s někým nemohl? Jako spolupracovat, že jste to je po prvním, vy máte první schůzku, ta trvá tak hodinu a potom jako dáte vyjádření, že si třeba nesednete, souhlas. Určitě se to stalo, no. A co, mě byste vzal? Tak já nevím, co byste jako s čím byste, co byste chtěl jako zlepšit. Coaching. Já vím, ale coaching, ale co? Jako, všecko. Ale no jo, ale k čemu jako musí? Ke všemu, ke všemu. Má cíl jako nějaký, musíte mi říct, blaho, v čem blaho. Se chcete zlepšit. Třeba zhubnout. Štěstí. Pojď bych hubnul. Já se jste mě nasral hned teď. Já se... Aspoň vidíte, že nemůžu vás koukovat. To se rozešli teda. Dobrý. Marian Jelínek. Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanovu tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.